Děkuji ještě jednou za krásný závod. Klaus Ehrmann, Richard Vojík. Jejich vůz Porsche 911 SC. A naděkoval Honzovi taky já. Tak, ale další vůz, který sem jede, se startovním číslem 27. To je ta zajímavá potravka, která vlastně nám z tohoto závodu dělá soutěž světovou, protože přijíždí kanadský jezdec Richard Owen a je to kanadsko-italská posádka s vozem Fiat 1100. Takže pozdravme zde jezdce, který přijel do Katov až z Kanady.